Takže let's go, jdeme na to, jdeme na to. Kde mám text? Vypadá to, že se Valve už vrátili z dovolený, anebo někdo zůstal v kanceláři, protože jsme včera dostali fakt skvělý update, ale na druhou stranu je vlastně dost špatný. Ten update, jak můžete vidět, docela dost malej a jde jenom o opravy chyb, což je docela dost smutný. Ale asi ta nejdůležitější věc je ta, že nám přidali novou funkci ke kontejnerům, a to takovou, že nám teď umožňují odstranit celý kontejner, který ale musí být prázdnej. Takže tohle je fakt divný, protože jestli ten kontejner budeš chtít odstranit, proč by si ho teda vůbec kupoval? Takže tohle mi moc nedává smysl. Ale řekl bych, že je to možná jenom pro lidi, co těch kontejnerů mají opravdu hodně. Jak jsem ale říkal, tenhle update je vlastně i docela dost dobrý, a to hlavně v tom, že jsem viděl docela dost lidí, co psali, že anti-cheat konečně začal fungovat. Jako například tady na tomhle videu se jednomu hráči stalo, že šel hrát kompet a ve chvíli, kdy zápas ani nezačal, se mu hra pozastavila, protože Vaklife detekoval v zápase cheatera. Ale to stejný se mu stalo dokonce i další hru hned pár minut potom. Což jsem snad ještě nikdy neviděl. Nejsem si jistý, jestli Valve ten anti-cheat nějak vylepšili, protože jsme oficiálně od Valve žádný potvrzený info o tom nedostali. Takže budu moc rád, když mi napíšete do komentu, jestli se to trošku zlepšilo, anebo měl ten člověk prostě jenom velký štěstí. Včera jsem mluvil o tom, kdy asi tak bude sleva na kapsule z Kopenhagenu. No a zrovna s tímhle novým updatem jsme dostali nějaký menší info o tom, že se blíží právě sleva, protože nám přidali nějaký nový UI právě spojený s Majorem. Takže jak jsem říkal i ve včerejším videu, očekával bych slevu na kapsule už tenhle měsíc, a to přibližně ke konci. Budu moc rád za každý like a odběr a hlavně díky moc svým VIP členům za podporu, a to Smídovi, Axovi a Šišmonovi. A uvidíme se zítra. Zatím čau. Čus.